5, 4, 3, 2, 1. Jdeme. Pravá 1 váže levou 3, 30. Levá 5. Do pravé 3. Váže horizont do levé 2. 80. Pravá 1, 2. 40. Probrzdí pravá 2, 3 do levé 4. Probrzdí pravá 2, 3 do levé 4. Do pravé 2. Do levé 1 delší 3. 20. Pravá 3. Váže levá delší. 50. Brzda. Pravá 5. Rychlá. 50. Horizont. Pravá 2, 3. 20. Horizont levá 2, 3. Open. 60. Horizont malý. 70. Pravá. 70. Horizont 50. Levá 1. Váže horizont 20. Levá 1. 30. Horizont probrzdí. 20. Levá 2. 70. Pravá 2, 3. Váže levá. Váže pravá 2. 30. Brzda. Horizont levá 3. Ostrá. Promiň, kurva. 50. Pravá 1 do levé 1. Váže pravá 3. Pravá 3. Váže levá 1 do pravé 3, 4. Do pravé 3, 4. 50. Levá 2, 3. Váže pravá 2. 40. Pravá 1. 40. Levá 2. 30. Probrzdí horizont dlouhý. 20. Levá 3. Ostrá. Probrzdí horizont dlouhý. Levá 3. Ostrá. 30. Pravá 2, 3. Do levé 3, 2. 60. Brzda, horizont, váže pravou 4 guma. Do levé na horizont, 20 pravá, horizont do pravé 2, 50 probrzdí levou 3, váže pravá 2, 30, horizont vpravo, 20 probrzdí, levá 1, 4. Levá 1, 4. 100, horizont, do pravé 1, váže horizont vlevo dlouhý, brzda pravá 5. Brzda pravá 5. 30. Levá 5. Váže levou 2. Váže pravá 4. Ostrá, pozor. Váže levá na horizont 40. Pravá 2. Na horizont vlevo. 50. Pravá 2 přes horizont kopne. 80, levá, na horizont dlouhý 40, odboč brzda pravá 5 ne. 70, levá 4, 5, 50, pravá 7, váže levá 3, 40, levá 6, váže pravá 4, 30, pravá 2 přes horizont, 50, pravá váže horizont vlevo, 40, horizont pravá 1, 50, levá 2, 1, 50, probrzdí levou 1, 50, brzda pravá 1, 50, retarder, zleva. 50, pravá 2, do levé 3, 80, horizont 30, pravá 2, 80, odboč do retardéru, levá 3 do pravé 6, do levé 5. 20, levá 2, 20, pravá 3 ostrá, váže horizont, 50, brzda levá 4 klouže, ostrá, do pravé 5, 40, levá 5, 40, levá 1, 50, horizont pravá 1 dlouhá 3 u značky,
60, brzda levá 5. Brzda levá 5, váže pravá 5, utáhne. 80, horizont dlouhý, do levé 2, 50, levá 1 dlouhá, 2 dlouhá, váže pravá na horizont vpravo, 30 vlevo, 30 levá 2, do pravé 3 přes horizont, pozor ne, do pravé 3 přes horizont, pozor ne, 60 horizont, 40 pravá 3, do levá 2, 3 delší, váže pravá 3 ostrá, pravá 3 ostrá, váže levá 2 na horizont, 100 srovnej, pravá 2 do 4 bordel, pozor, pravá 2 do 4, pozor, bordel, váže levá 3, 4 dlouhá na horizont, 20, horizont váže pravou 1, 50, pravá 2, do levé 2 ostré, do pravé, váže levou, 50, horizont u značky 20, pro brzdi pravou 3, 30, brzda pravá 3, váže levou 5 ostrou, 30, pravá 1, 60, levá 1 dlouhá přes horizont 60, pro brzdi pravou 2 do 4, pro brzdi pravou 2 do 4, váže levá 4, 50, retardér zleva, pravá 2, 30, levá 3 delší, 40, pravá 2, 1 dlouhá, 60, brzda odboč levou 4, do pravé 3, do levé 6, 7 odboč, do levé 6, 7 odboč, 30, horizont dlouhý, 70, pravá 2, 3 ostrá, pravá 2, 3 ostrá, levá 2 přes horizont rychlá, 120, levá 3, 80, pravá 2 rychlá, 150, pravá 2 váže levá 1, 200, brzda horizont vpravo, 30, retardér, levá 3 do pravé 6, do levé 4, 50, levá 2, 50, pro brzdi pravou 3, pro brzdi pravou 3, 40, levá 3, 150, horizont pravá 1, 2 do levé, horizont pravá 1, 2 do levé, 30, brzda levá 4, 70, pravá 70, pravá 2 váže pravou 1, 80, pravá na horizont, brzda 20, retardér, pravá 6, pravá na horizont, brzda 20, retardér, pravá 6, odboč. Říkal, že budeš brzdit za, do levé 9, do pravé 3, váže levá 1 do 3, do pravé 5, do levé 4, 80, pravá 6 za tyč. ...40, horizont, 120, pravá 2, 30, levá 2, 3, 150, horizont ten probrzdíme, nebudeme skákat, váže horizont 60, probrzdí levou 1, tak dobře, váže pravou 3, bordel, 30, levá 3, 4, 50, pravá 3 delší, do levé 2 ostré, nákaty, pozor, pravá 2 přes horizont 30, levá 2, 40, pravá 2, 30, brzda levá 3, 4 ostrá, pozor,
váže horizont 80, levá 3, 1 dlouhá, 30, pravá 5 ne, levá 3, 1 dlouhá, 30, pravá 5 ne, váže horizont 20, pravá 5, 20, levá 4, 60, levá 2, 3, 30, pravá 3, 4, do levé 2 delší, 60, pravá do levé 3, 50, brzda retardér, pravá 5, váže levou 10. A tady v klídečku, tady nic nevymyslíme, nic tady nevymyslet. No, to jsem přesně myslel. Váže pravá 6, 20, levá 2, váže pravá 3 delší, 30, probrzdí levá 3, 4, do pravé 2, 30, levá 1, váže pravá 2, váže levá na horizont, do levé 80, pravá 30, horizont probrzdí pravá 2, dlouhá 3, váže levá 2, 40, pravá 2, 3 dlouhá na horizont, do levé 2, 3 dlouhé, do levé 2, 3 dlouhé, váže pravá 2, brzda 20, horizont levá 4, brzda 20, horizont levá 4, váže pravou 5, do levé 40, probrzdí levá 3, 4, do pravé 3, váže levá 2, váže probrzdí levou 1, do pravé 2, 3 ostré, 20, levá 2, do pravé 1 na horizont, do levé 1, 2, 30, horizont vlevo, 30, pravá, probrzdí pravá 1, 3, dlouhá 4, 30, levá 3, 2 kope, levá 3, 2 kope, neboj se, počkám, levá 3, 2 kope, 50, levá 1, 3 přes horizont, váže pravou 2 dlouhou, váže levou 4 na horizont, do pravé 4, váže levou 3 dlouhou, 50, pravá 3, levou 3 dlouhou, pravá 3, 30, horizont 30, brzda pravá 4, váže levou 2, 40, znovu levá 2, 30, brzda pravá 4 ostrá. To jsou pevní, ty vole, neuhýbají. 120, levá 1, 300 srovnej. Pravá do levé 2, 3 ostré. Pravá do levé 2, 3 ostré. 60, pravá 3, 4, váže levou 2, 30, levá 2 přes horizont, 100, pravá 1, 2, 50, horizont vpravo dlouhý, 30, pravá 3, do levé 3, váže pravá 3 ostrá, do levé, do pravé 2, do levé 40, horizont levá 1 do lesa, váže pravou 3, 30, levá 1 přes horizont 120, horizont pravá 1 na horizont 30, probrzdí levou 2, váže pravá 3, 80, levá 1 delší 100, horizont 50, horizont 70, pravá 2 svodidla, 60, levá na horizont, probrzdí 30, pravá 3, do levé, 70, horizont 200, cíl. Dobrá práce. Já myslím, že tak nějak je to dobrý. Tak nějak se to dělá? Dobrá, dáme pěkně stojal. Dobrý.
super a všechno se dělo, a je tu rozpis, Mhm. super čtení. Tak teď to hlavně schladit.